Tak, my si tady ukážeme ještě tu platformu Pro. Do té platformy Pro se samozřejmě dostanete prostřednictvím právě tady téhleté položky Pro. Takže když si přepneme do té platformy Pro, tak tady můžete v podstatě volit mezi above, below a high low opcemi. Vždycky tady máte přehled, a to si myslím, že je velmi dobré, těch podkladových aktiv, které tady máte k dispozici, a u každého toho podkladového aktiva máte k dispozici a potom ty dostupné expirační časy. Vidíte tady 2 minuty, 5 minut dnes, 18:45, 50, 55 až v podstatě do dalších dnů, což si myslím, že je velká výhoda těch expirací. Je tady solidní množství. Expirace na delší dobu jsou ohodnoceny 83%, takže dlouhodobější investování docela v solidním tempu i mimo jednotlivé dny. Tak, ukážeme si, jakým způsobem tady probíhá to investování, ale já se musím zase podívat na ten graf. Tady u toho amerického dolaru, kanadského dolaru je to docela na vrcholku, takže bychom si mohli počkat tady do tohletoho momenta, toho vrcholu. Tak tady je vidět, jak se ta cena teďka tlačí tady směrem nahoru, tady do tohletoho pásma. A zkusíme si tady pětiminutový odhad. Vidíte, že si tady můžete v podstatě ten graf zase přizpůsobit, svíčkový graf, jednoduché ukazatele SMA a RSI. Tak v tomhle momentě zadáváme tu investici na pokles. Tak někdy se stane, a samozřejmě se to stává u těch brokerů, že během toho rychlého pohybu té ceny není ta investice přímo umožněna, nicméně vidíte, že jsme se tam dostali teďka tady na ten druhý pokus a na poměrně solidní expiraci 303. Ještě v momentě, než to začalo padat směrem dolů. Tak i tady můžete si volit ty 3 položky, to znamená hedžování, můžete tady odprodávat double a podobně. V nastavení té platformy si tady můžete povybírat potom ty oblíbené páry a nastavit si tak v podstatě seznam tady těch hlavních párů, který vám vyhovuje. Tak, myslím si, že ta platforma je docela přehledná, ti rozklikávací okna umožňují v podstatě těm obchodníkům se zaměřit na to, co třeba rádi obchodují. Na jedné straně, co to můžou to být ty touch opce, na druhé straně to můžou být právě tady tyhle ty high low, případně above, below opce. Takže si ten obchodník může potom jakoby v uvozovkách otevřít to okno té platformy, která mu nejvíce vyhovuje, a může v podstatě pracovat potom přímo na ní. Takže velmi zajímavé uspořádání. V podstatě je to první broker, kterou jsme viděli, že to v podstatě rozložil takto přehledně na ty jednotlivé palety v podstatě. Tak vidíte, že ten americký dolar, kanadský dolar se nám dostává poměrně solidně směrem dolů. Payout 76%, takže nic hrozného. A myslím si, že solidní, takže dostáváme se tady pěkně tady do téhleté investice. Tak tady vidíte, že si můžete všech tady těch svíček zobrazovat velmi přehledně kotaci i včetně toho indikátoru, jakou má hodnotu v tom daném
místě. Vidíte sami, že ta platforma je jednoduchá, dá se rozdělit tady do těch 3 půlí. Takže to není nic v podstatě složitého. Celkově si myslím, že to zpracování je velmi v podstatě sofistikované s ohledem na to, že se vlastně v podstatě ten obchodník může dostat jen k těm obcím, které rád obchoduje. Tak podíváme se tady na ty 2 minutky do konce. Ta cena jde v podstatě naším směrem velmi hezky. Vidíme, že ten propad se nám podařilo vystihnout. V tomto momentě, pokud bych chtěl obchodník třeba odprodat nějakou investici, tak vidíte $8, čili ta návratnost tady zase není tak impozantní. Nicméně pořád je tady možnost tu investici rušit. Můžete si tady v podstatě zvolit i social trading, tady vidíte ty informace. A můžete si tady zvolit i knihovnu z videí, kde se naučíte třeba ovládat určité funkce té platformy. Můžete si tady přímo i tu investici zobrazit tímto způsobem a manažovat si ji tady v tom okně. Takže těch možností základních, které jsou tady k dispozici, je velké množství. Co se týče měny, můžete tady otevřít obchodní účet v dolarech, eurech, australských dolarech, v jenech, librách japonských. Tak, když se podíváme na ten výsledek té naší investice, takže na velmi dobré úrovni, víte, ten propad jsme tady velmi hezky vystihnuli, takže tady počkáme na to vyhodnocení a velmi hezký výsledek.